Omlouvám se, že to tak stopla, mě došla paměť. To je tak příjemné, jo. Ale teď bychom se mohli vrátit na to naše místo, kde jsme byli předtím, budeme docházet tady na vodu. No ale víš, sice tam je hezká tráva, ale tu je zase hodně vody. To je blbé. Tak víte co? Porozhledem, já se tu jdu ještě porozhlednout, jestli tady není něco k jídlu. Tak jo, tak běž, tak já jdu. A někde tady poblíž, jasně. Hele, to jsou krásné. Pampelišky, mechy, pojďte sem, tady je to nádherné. Nebo víš co? Já vám pár jídla k domu natrhám. Tak já jdu trhat. Jedna pampeliška. Tu jsou krásné, jenže to je za plotem. No ale i když zkusím něco z toho vzít. A nekrať hlavně za plotem. Víš, co by se zase stalo? Jo, pořád. Potichu se nej. Ach jo, jich pár vzala, no toho si nikdo nevšimne, mají tam tolik. Co, možná tu pampelíšek není? No, to znáte, ne? Každý nemusí takové štěstí. Jdu to ještě daný z domu a potom se kouknu tam víc dozadu. Nechcete kam někdo jinčí? Tak já půjdu. Tak dobře, Sněženko, ale víš, že jsi moje mladší sestra, ať se ti nic nestane. Jo. A proč vlastně já s váma nemůžu držet tu dietu? Protože to jsem nechtěla. No. Tak mi jdem, aspoň si trochu provětám a usuším se. Nic. Naše staré obydlí. Ale už to docela jsme vyjedli všechno. Je to taková malinká, tak jsme tuto pampeliško. Moc tu toho není. Tak další vezmeme. Ach jo, co budu dělat? Vrátím se domů bez jídla. Co si o mě počnou? To se mi řeknou. Myslíš, že jsem zlá, že jim nechci dát jídlo? To teda ne. To musím napravit. Potom půjde. Ještě aj půjde brácha pro jídlo. Jo, tyhle ty květy. Už mám plné kopítka. Jdu vám to doníst. A potom já jdu ještě pro jedny, co jsem tam našla. A jsem krásně špinavá, potom se budu muset zase opláchnout. Tak jdem na to. Zkusíme jí v pár vzít. Tak už to mám a můžu jít domů. Zase mi čeká dlouhá cesta zpět. A už jsem skoro tu. Tak. Jsem zpátky a jdu se opláchnout. Jsem fakt jak nějaký špindíra. A kdo by chtěl být špindíra? Já teda fakticky ne. Tak už jsem skoro. Pojďte se najíst, tak je to vynikající. Tak dobře. Jen tak napadne, že bychom zítra mohli jet na výlet. Dobře, ale já ne. A sice jsem to vymyslel, ale já nechci jet. Ne. Počkejte, slyšeli jste něco? Zkusím se tam. Nech nás bejt, běž pryč. Už jsem ho odehnal, to byl liška a vlk. Oni spolupracují na toto. A zase úplně odřela kopítka moje. Co budu dělat, fuj. Druhý den. Tak pojďte se najíst, já nechci. My tady nezůstáváme, yes. My chceme si užít nějakou legraci. Tak jdeme. Počkejte na mě, ne, ty vogo. A vždyť já pořád. Uhi, já. Zpátek se vrátí. Mám nápad. Když tam viděla tu lišku, tak bychom něco mohli podniknout. Stavej. Jo, co chceš pořád, nech to už. Ano, mohli bychom tam proniknout. Pojďte. Tak dobře. No, tak dobrá čerstvá tráva, a se tam můžeš skryt. Vážně, já jdu tady trochu nahoru.
A nepadni tam. Jo, neboj. Já jdu tady za tebou. Nebo ne, já se jdu schovat taky radši nahoru. Vy chcete všichni schovat nahoru, vy jste ale sraby. Co když nás uvidí a potom tě odtáhne, už nikdy na to nepůjdeš. No tak jo, no. Ale nezapomeňte, velím tady pořád já. Já jsem tady málem padl. Mňam. Tak, děcka, máme... Děcka. Jo, asi jste tu viděli včelu, to byl Fox. Děcka, kde jste? Děcka. Jo, bodláky. Au. Jo, to bylo tak dobrý. Jdeme zpět, tak jo. Snad se jí tam nic nestalo. Děcka by už měly být po obědě. Pomoc. Hej, kde jsou děcka? Jsi v pohodě, Kiaro? Kiaro, Segra, jsi v pohodě? Aha, nevíte, co s ní je? Sakra, co se s ní stalo? Ach jo, musíme to nějak vyřešit. Co budeme dělat? Mám úplně špinavé kopítka. Stávej, nezašpiní. Ne, víš, že ona nemá ráda, že je špinavá. Ale sere hovno. Nech toho, nebuď zprasavý, to trochu utřu, to hovno. Sestřina, nech toho, co jí děláš. Já jí bouchám po zadku, jak to dělá mamka, když třeba provokovala. Ale ona má něco s nohou. Bodláky. Au. Děcka utekly, nevím, kde jsou. Sakra. Vy na mě to hnědý. Tady jsou, rychle. Vy jedni malincí smradíci. Počkejte, já vám dám. Rychle. Nechci vás zhodit. To bychom tě zabili, ty to víš. Pojď rychle. Vy jste v zakázaném údolí. Já vás zabiju. Pomoc! Zdráváme! Děcka, stůjte! Zdráváme pryč! Tady budeme. Jsme hrozně daleko. Tady budeme. Děcka. Ježišmarja, rychle se pojďte zahrabat. Je tu tma. Já za to nemůžu, že tu je tma. Tak se rychle zahrabáme. Jo, rychle se zahrabejte, ne to voko. Na to nějak nepoznají, že to tu je takové trochu menší hromádka. Ale ne, nepoznají. Děcka, já vás zabiju, kde můžou být? Sakra. Jdu je hledat. Musím jít s tebou, jsem přece tvoje žena. To je krásná. Jdem počít za to. Děcka. Prohledáme každou kopu. Začneme odstud. Tady je to moc malý, tady být nemalý. Ne. Tady taky ne, nic tu není. Co budeme dělat? Cítíš to? Nic necítím, za to je beznadějné. Jdeme. Hop, jdem, hop. Bacha, velká chyba, hop. Ne. Nenašli jsme je. Já jdu. Pojď, brácho, jdeme. Dobře. Hej, cítíš to? Cítíš to? Já cítím. U mě děti. Rychle, pojď si tady rychle kouknout. Tu jsou. Děcka. Rychle odhrabejme. Ani nás našli, už jsme chtěli žít svůj vlastní život. Jak budete dospělí, jak budete velice, tak budete moct žít vlastní život. Ale teď nevidíte, jak jsme kvůli mám mokří, víš, že my máme takový kožíšek, který je moc, když se dá do trávy, když je mokrý, tak se s ním něco stane. Tak budeme špinavý, kvůli vám, děcka, fakt. Někom jako se budeme kvůli vám
hrozně blbě čistit. Uá! Co se stalo? Vyděsilo nás tam něco. Pojďte. Jdeme ještě pro ty ostatní. Vy jste je našli, počkejte na nás. Vy jste nás tu nechali. Už jsme blízko baráku. No, jsme pro vás chtěli jít. Jsme vyřízení, total kredit. Tak tohle bude celé video ze šlejch koně, divosti koně. Ahoj.